Dobrý den, mé jméno je Jaroslav Bureš a v tomto videu vám okomentuji moji šachovou partii, kterou jsem odehrál 19. února v roce 2009 v Děčíně. Bílými jsem to hrál já, elo jsem měl tehdy 2264 a mým soupeřem byl Vašek Svoboda, elo 2288. Zahájil jsem e4. Rozehráli jsme sicilskou obranu. Tak, nakonec jsme zvolili tuto podvariantu sicilské, ve které Vašek zvolil střelec d7. Já jsem pokračoval dáma d2, vyvím figurku, no a Vašek taky věž c8, taky zapojuje věž do hry. A neustále tady vlastně vyčkává tím pěšákem na e7, vlastně, že zatím nechává tady to křídlo s tím střelcem na f8 spát. No a teď je samozřejmě otázka, jak pokračovat dál. Tak no, určitě se dá hrát f4, což například zkoušel David Navara v roce 2017 s velmi talentovaným Tomášem Krausem, kde to dále pokračovalo, že vzal. Dáma bere d4. Tady pořád jsme někde v hluboké teorii. No a v nějakým takovým šíleným sletu se ta partie pohybovala. No a nakonec to ten David Navara vyhrál. Takže to je určitě jako taková možnost, kterou bych vám mohl doporučit, takže určitě tady asi nejlepší pokračování je ta F4. No ale já v tom roce 2009 jsem to ještě neznal a zahrál jsem i zec B3, což je dost takový divný tah. Když si uvědomím, že na začátku jsem doplnil na G1, potom jsem šel na F3, potom na D4 a nakonec, abych ho ustájil na poličku B3, no to nemůže být dobrý. Teď to se mně moc nepovedlo, ale stalo se. Tak, už je pokračoval A6, a já velkou rošádu a teď E6. No a nyní se opravdu zase nacházím na takovém rozcestí, co dál hrát. Já jsem nevěděl, co mám hrát, tak jsem v dané partii zahrál král B1, což je takový jako tah, který jako nemůže být špatný. Ale zároveň prostě král B1, to je moc měkký tah, to prostě to nemůže být nejsilnější pokračování. Tady určitě jako lepší než král B1 bylo například energický F4. Protože to F4 teďka vlastně by nutilo toho černého zahrát střelec E7. Což je vlastně tah, který jakoby sám dobrovolně nepůjde a potom v této situaci by se teprve zahrál to král B1. Ale už je to za předpokladu, že už tuto střelec S7 má, protože problém je ten, že když já jsem šel to král B1 okamžitě, tak teď vůbec to střelec S7 hrát nemusí a přišlo H6. Takže Vašek zahrál. A určitě jinou možností, co se dalo zahrát, tak bylo třeba B5, A3, E5, což je docela jako taky nepříjemné. Protože tady právě mně chybí ten tah F4, který by kontroloval to pole E5. No, ale já jsem to teda neviděl. Neviděl jsem. Zahrál jsem král B1, teď přišel H6. No a co teď? Jako teď tu byla taková velmi pěkná taktická operace. Takže tady si můžete teďka zkusit zastavit video a popřemýšlet, co má nyní bílý hrát. Tak, těm, co si dokázal jste video, gratuluji, super. Ale když se na to podíváme, tady se určitě mělo stát střelec bere F6. Pokud to dobere G bere F6, tak to nemusíme počítat, protože to má prostě tady jakoby zdeformovanou tu pěšcovou strukturu, tak to určitě ten černý v plánu neměl, tady by se to za ty bílý hrálo samo, prostě cokoliv. Ale tady určitě klíčový je dáma bere F6, což zachovává tu pěšcovou formaci takovou pěknou, bez slabin. Jenže na dáma F6 je tu velmi pěkný zvedák jeze C5. Takový tah se dá velmi snadno přehlédnout. Však já jsem ho ve své partii přehlédl taky. Protože po jeze C5 teďka musel černý zahrát potupné pěšce 7
Radši se to na D7 vezme, běží to se bere na D7, a tady vlastně po vyšbere D7 přijde F4. No a v této pozici tady prostě jako si uděláme jenom nějakých pár ilustračních tahů, tak tady by si prostě udržoval ten bílý malou výhodu, ale tak to už prostě daleko, to bylo nějaký jakoby ilustrační průběh, nějakou počítačovou variantu. Ale jako z lidského hlediska určitě je lepší hrát dopředu, než hrát dozadu, protože musíme hrát nepříjemně. Je proto to střelec E3 není dobrý tah. No ale teďka Vašek šel B5, ale já jsem teďka jsem zahrál F3, přišel jezdec E5, no a zase, co teďka mám hrát? Tak. Vyška na H1 mi nehraje, tak z toho důvodu jsem si říkal, že určitě, že střelec D3 bude dobrý tah, a ono není tomu tak. Já vlastně ten střelec, on hraje i z toho pole F1, navíc když třeba skočí koním na C4, tak ho tady můžu vzít, a proto vlastně nemá smysl jakoby hrát střelec D3. Určitě tady můžu třeba zahrát nějaký dáma F2, čím se tady zaměřuju na políčko B6, protože když teďka jde třeba nějak dáma C7, tak můžu jít na B6, tady dáma B8, A3, no a postřelec S7 prostě H4 a pokoušet se to rozehrát tudy. No a dokonce, kdyby jako to tady chtěl zablokovat, tak můžu to hrát i s myšlenkou, že vyměnit dámy, protože když se vyměnil ty dámy, tak je tady očividný, že ta moje věž potom jde sloucí, pěkně útočí na toho pěšáka na D6 a z tohoto důvodu by ten bílý měl stát trošku lépe. Měl nějakou takovou výměnu si to vlastně dohrát. No tak já jsem to zahrál v partii jinak, já jsem po jezdec E5 jsem šel střelec D3, no a to střelec D3, to je opravdu blbost, to se mi nepovedlo, to je takový zbytečný tah. Teďka jako okamžitý kůň C4 to zrovna není nejlepší, to je takový slabší pokračování a určitě tady prostě Vašek mohl zahrát takhle B4, jezdec E2, A5 a teď se prostě ta lavina prostě jde. A to je právě ten rozdíl, že kdybych měl tu dámu na F2, tak jako po B4 si můžu vlastně ustoupit, nebo dokonce by tu třeba mohlo ještě přijít nepříjemná vložka střelec B6, úplně tu vyautovat tu dámu. Takže to byla vlastně taky myšlenka, proč se mělo stát tu dáma F2. Takže tady je ten problém, že potom jestli C5 se zahrál do střelec D3, když jsme se zahrál B4, tak on musí ustoupit, dostanu ještě A5, no a ti pěšci nezadržitelně jdou, a já tu mám krále. A po mém útoku na druhé straně není ani památky. Prostě ten král se na E8 cítí jako pagonce. Je třeba nějaký takový. To by mě způsobilo tady opravdu velký problémy, a když tady odtahám ještě pár tahů ilustračních, tak tady z té pozice úplně vyzařuje, že prostě ten černý stojí lépe. Že ten můj útok je pomalý. No tak co naštěstí nestalo, my se to paši, která zahrála C4, já jsem to vzal, tak Vašek to vzal věží. No a teď zase prostě jezdec E2 jsem zahrál, to je zase jako takovej tah, no. Tady určitě jako nemusím se toho bát si udělat A3, protože ono to sice se říká, že se nemá tahat pěšci před vlastním králem, ale zase to brání tady tomu postupu toho pěšáka na B4, že toho teďka by se nemuselo bávat, ale kdyby přišlo nějaké takové přirozenější pokračování, tady zase třeba střelec F4, prostě pořád. Problém je ten pěšák na D6. A samozřejmě, když zahraje E5, tak prostě přijde střelec G5 a teďka jde vidět, jak má zase vlastně díru na tom políčku D5. Proto když tu teďka vlastně střelec E6, tak to můžu vzít. A F4, věž G8, F5 vlastně úplně jakoby přetlačit toho černého, což tady je už zase bych měl už velkou výhodu, protože tady už si usachraňoval, jaký věž bere C3, bere C3, střelec D7 a taková oběť kvality tady nemůže fungovat, takže prostě ten střelec na F8 nehraje. Že jako v takovém duchu jsem to třeba mohl taky zahrát. Já jsem myslel toho teda šel jako jezdec E2, prostě tak dozadu. My tady hrajeme sice úzkou obranu,
Tady prostě králové se nachází na různých místech. Měl bys to hrát pokud možno aktivně, a já to hraju tak pasivně. No to je děsa hrůza. Tak na to přišlo dáma C7. No a teď jsem opět zahrál takový zvláštní tah, střelec D4. Pravdu ten střelec tam vůbec nepatří, to je úplně zbytečný tah. Vlastně měl jsem tady pokračovat nějaký G4. S tím, že po D5, tu teďka můžu mít takový pěkný tah E5. Protože E5 třeba tady prostě vypadá jako hloupost, ale ve skutečnosti podává E5 střelec F4, tu má černý chycenou dámu. Nezbývá nic jiného, než prostě obětovat kvalitu, ale zase v takové pozici bílý musí stát lépe, protože černý za tu obětovanou kvalitu by neměl dostatečnou kompenzaci. Takže tohle to byla cesta, kudy se vydat, prostě G4, energicky, prostě dopředu, snažit se o něco. No ale já jsem šel jenom střelec D4. Tak na tadyka přišel takový dost zvláštní tah E5, což nevím, proč si tím pašek tu pole D5 oslabuje, takový tah to určitě nemá smysl hrát. Tady může úplně přirozeně zahrát B4 a pokusit se potom třeba jít ještě A5, A4 a úplně sevřít tu moji pozici. To si myslím, že se asi mělo stát. Protože ono teďka si musím uvědomit, že kdybych to vzal teďka na F6, tak to je sice pěkný. Ale co já jsem tím střelcem udělal? Já jsem uměl na G5, potom jsem šel na E3, potom na D4, abych nakonec vzal na F6. To jsem zase ztratil několik ten. To nemůže fungovat takový manéver. V šachu jsou určitý pravidla, nějaký základy logiky a ztráce takhle tempa, to nemůže být dobrý. Takže tudy ne, tady by z černej stál určitě lépe. No a Legošek udělal E5, já jsem to střelce převedl, teďka přišel tak D5. Teď je asi ta pravá chvíle si uvědomit, že ten král pořád zůstává tady, na tom E8 a určitě třeba ta výška na E1 zapojení do hry a takhle vlastně na ten sloupec, takže proto by se to třeba hodilo výška na E1 a po nějakém D bere E4, F4 s takovou obětí pěšce a úplně prostě tu pozici rozstřelit. Takže tady po nějakém přirozeném se průběhu, no přirozeným průběhu, to není nějak přirozený průběh, to je šílený průběh, já vím. Pěšci postupně popadají, iniciativa unikne a nakonec černý se bál, že by tam dostal mat, nebo respektive by ho tam i dostal, tak ty pěšce musí odezdat se zpět, no a tady už má dokonce bílý pěšce víc a může taky vítězství stříct. To třeba takhle, že se to mělo stát učili, že E1. V smyslu toho se zahrál takový zvláštní tak na A5. Nevím, proč stavím koně na kraj šachovnice. No ale Vašek, ten by to jako zbaštil. Zahrál D4, to je zrovna špatný tah pěšcem. On určitě měl udělat B4. No a potom B4, to by bylo nejsilnější pokračování, bych to musel na E5 vzít. No to vezme na A5. Já sice si tady jako vezmu zdeformuju tu strukturu. 4, no ale tady prostě pořád plavu bez figury. No když se dostanu do takovéto koncovky, na které prostě dva pici, tady dvojička střelců, to ne, takhle to nejde hrát. Tady by černý stál lépe. Takže určitě B4 se mělo stát, to bylo nejsilnější pokračování a černý stojí líp. Naštěstí Vašek neviděl, zahrál D4, no jenže D4 je chyba. D4 je chyba, protože tu samozřejmě jsem vzal koně na C4. Teď mi to vzal pikem na C3. No a nyní tu má určitě očividný tah, který jsem měl zahrát a já jsem mu neudělal. Tady mám prostě zahrát jestli z D6 a po král E7 je z C3. A už jsem vlastně vyhrál. Takže proto teďka tu DBC C3 je vlastně chyba, že má se stát jako DBC C4, ale i tady jako ten bílej stojí lépe. No ale přišel DBC3, no a teďka k neuvěření všech jsem to vzal v koně na C3. No jenže po koni na C3 to je zase prostě rubka, protože na to přišlo BBC4. No a Vašek tu partii postupně vyhrál.
A po tady té hrubce, to jsem udělal, tak už to opravdu odmítám dál jako komentovat. To už jako nemá smysl. A když vám to jenom můžu ukázat, jak mě teda ten Vašek vlastně porazil, jak jsme to tady tahali dál, jako na tom už není nic nějak zajímavého. Tady už to potom, já nevím, jestli jsem prostě prohrál na čas, nebo úplně nějaký takový, jsem se u toho zhroutil. No takže asi tak. Takže vážení posluchači, děkuji vám za sledování mého videa a přeji vám, ať vás hraní šachu baví.